Pro místní obyvatele se v blízké době stane cesta na Kuřimské nádraží a zpět pohodlnější a odpadne také zakázané a nebezpečné přebíhání přes koleje. Příprava projektu a především jeho financování byly komplikované, a to zejména kvůli vlastnickým vztahům. Stavba prodloužení podchodu pod Kuřimským nádražím pokračuje víceméně podle harmonogramu. Povedlo se ještě předtím, než začalo mrznout, udělat větší část betonáží, které teď pokračují, ale dál ta výstavba bude hodně záviset na počasí. Pokud tedy nebude mrznout, tak je předpoklad, že ta stavba bude dále pokračovat úspěšně. Po betonážích je možno pokračovat v těch pracech, i když už to počasí bude spíše zimní. Cesta podchodem bude znamenat 7minutovou úsporu času oproti cestě přes ulici Legionářská. Nového podchodu by se lidé měli dočkat již koncem letošního roku.